Dnes vás to vítám u tohoto videa. A tady toto video je pod názvem LPS na výměnu. A jen abyste věděli, tady tato LPS na výměnu je podle toho, jaký LPS se mu bude líbit víc. A ne podle toho, jestli ten si řekne dřív a bude mi to vyměňovat za nějakou prostě věc, která se k tomu absolutně vzácností nehodí a ten druhý bude mít nějakého prostě dobrýho a nebude mi ho moc vyměnit, protože ten první bude mít zamluvený. Prostě bude asi tak 10 hlasů a prostě ten, který hlas se mi prostě bude nejvíc líbit, tak tomu to vyměním, ale prostě myslím to fakt vážně, jestli pošle tamten něco a tamten něco, tak prostě mě to je jedno, poslali jste to a jestli by to dojde nebo ne, tak to nevím. A prostě jestli mi to pošlete a budete si myslet, že já vám to pošlu a řekl že jsem prostě že ty hlasy prostě vyhrál tamten, tak vám to nepošlu. Takže tak. A nebo jakože ne vyhrál, ale prostě nejlepší nabídka vyhrává. A tady to je teda pro tu LPS My Name is Kate, co mi teďka chtěla něco vzkázat. Jestli mi nepošleš ty jezevčíky, tak mi pošle zpátky tu selce, protože já jí chci zpátky, jestli mi nepošleš ty jezevčíky. Nebo nevím, jestli ty si tam psala, že jsou už zamluvení, ale nevím, jestli jsou zamluvení u té Kary.cz nebo u mě, protože já jsem si o ně psala dřív a dala jsem ti celkem dobrou nabídku. Jo? A jestli chceš teda něco lepšího, tak mi neposílej toho světle hnědého s těma růžovýma očima, protože já chci převážně toho tmavě hnědého. No a teďka ty LPS. Takže začnu těma, co jsou nejméně vzácné, nebo jakože jsou vzácné, ale nevím, no. A teda nechci je za žádné prostě LPS, který nemají uši. LPS labutě mi nevadí a LPS holuby mi nevadí, ale jakože ještěrky neumím ovládat a takový, prostě já neumím takový ty bez uší, neumím ovládat, protože já si přes ty uši opírám prostě ty prsty a mně se to tak ovládá líp. A jestli mi teda ještě přijde ten jezevčík, tak to bude teda nová LPS Glitz TV, jen tak mimochodem. A teda já bych už nejradši začala, takže jdeme na to. Mám tu první tuto vášku. Mám ji moc ráda, ale nepoužívám ji, protože nemá uši. A většinou, když s ní natáčím, tak mi před její oči lezou moje prsty. Takže to by asi moje videa nevypadaly úplně nejlépe, takže asi ji budu muset vyměnit. Má takové průhledné křidílka, co by ještě mohla mít? Jo, tady má takové LPS a dírku má taky. Takže tady tato LPS váška je moc pěkná. Ty křidílka má teda průhledný, fakt to vidíte. A je to moc hezká váška, ale já ji fakt nepoužívám, jelikož prostě nemá uši. Dál tu mám tohoto plameňáka, který má snad odtrhlé jenom jedno takovéto tyhle ty věci, možná 2. A je teda moc hezký, úplně neotrhaný, skoro, možná 3, ale to fakt není vidět, prostě to je takový pěkný furt. A hlavně je to takové masírující. A tady dírku, LPS, kde má, tady má LPS, to vidíte. A má teda modré oči a to teda všechno, prostě. To jsem o něm řekla dost. Pak pro sběratele želviček, tu mám tady tuto zelenou želvičku a má takovýhle krunýřek, má LPS růžové, má takhle dírku, tady má takhle ty čísla teda a jako modré trikizové oči a taky vidíte, že se mi špatně ovládá, prostě mám tam všude prsty. Takže to je taky ten blbě ovládací typ. Pak tady mám tady toto, mám pocit, že to je teďka nevím, jak se to jmenuje, ale takový ten Yorkshire prostě, myslím, že to je, ale nevím, fakt nevím, pardon, jestli se pletu. Ano, vidíte správně, má skleně očička a je teda z těch starších kolekcí, ještě nemá kejvací hlavu, ale dělala jsem s ním hrozně dobře. Ale chci ho vyměnit, abyste mi do komentářů napsali, ty LPS jsou hnusný a tak. Takže tady má dírku, LPS ještě nemá, jak jsem říkala, že je ze starších edicí. A teďka jdeme na ty nejvíce vzácné, co tu mám, jsou teda 2. A myslím, že to je dost teda upřímně, ale jdem na to. První, koho tu mám, je tento chrt. Ten chrt, toho mám hodně dlouho.
asi tak půl roku a má tady takové dírku. Já ho teda vůbec nepoužívám, protože tady na těch krajích toho, tyhle těch prostě tady nemá žádný uši a mě se ovládá blbě. Tady má teda takhle trošku, nevím, něco tu má, ale já si myslím, že by to šlo dolů, ale teďka fakt nevím, už to tam je prostě od té doby, co jsem to dostala, toho pečopáka. A pak tady tenhleten a tenhleten teda má taky dírku, oba dva mají dírky teda, ale tenhleten má leposu tady, ale tenhleten nevím, kde má leposu, prostě nevím, kde má leposu. Jo, a ty bych asi chtěla za sběratelského jezevčíka prostě, anebo za něco, třeba za dogu, nebo něco prostě. Ale prostě mi nejdřív napište, za co byste mi to vyměnili. A tak no. A pak tady máme ještě 3 takové méně vzácné leposy, jenom jsem na ně zapomněla, takže vám je ukážu. Jsou tady takovýto čtrosy 3 prostě. 3 čtrosové. Tak, každý má teda dírku, to můžete vidět. Jeps, se hrozně blbě ovládají, ale nevím, někomu jinému se třeba ovládají dobře. Tady má leposu tenhle má leposu tady na ocásku, tenhle má tady a tenhle ten má na hlavě tady. Jo, takže ty čtrosy. Takže tady to jsou teda všechny letosy, které bych jakože vyměnila. Teda úplně už vidím, že se budete hádat o chrty, ale nevím, o co se ještě budete hádat, ale to je... Uvidíme, o co se budete hádat nejvíc. A teda nejlepší hlas, prostě to vyhraje prostě. Jo, takže tady to jsou moje leposy na výměnu. Ahoj!